Mohli jsme vám natočit nějakou virtuální prohlídku. Nebo udělat vizualizaci. A krásnou. Byl by tam virtuální nábytek, krásné barvy, přidaný sluníčko. Ale my jsme řekli, ne. Všechno, co tady v tom videu uvidíte, je reálné, protože představivost je vaši největší výhodou. Revoluční ulice byla v rámci Litoměřic ještě nedávno skoro vyloučenou lokalitou. Problémoví obyvatelé, neudržované domy, nepořádek a špatná pověst. Ale časy se mění. Skladba obyvatelstva se proměnila razantně, bytové domy jsou postupně modernizovány a upravovány ve standardu 21. století a nastal tak čas využít výhody této lokality. Není tak vzdálená od centra města, jako například Pokratice. Nachází se zde vše potřebné, od školky, školy, až po obchody nebo lékárnu a i dostatek parkovacích míst. Nabízený byt 2 plus KK má 38 metrů čtverečních a je umístěn v prvním podlaží. Přístup je bezbariérový. Byt je po částečné rekonstrukci, proběhla úprava hygienického zázemí, výměna oken, části podlah a podobně. S malou investicí je možno byt okamžitě užívat. Tak co vaše představivost? Dokážete si představit, že tohle je váš nový domov nebo vaše investice? Tak neváhejte a zavolejte mi nebo napište. Těším se tu na vás.